A neslyšel matematika, vermace, funkcí, sprematy, zrudu, jak herbaty, herba, plnite, kurincí, lodíte, dobrá, vidíte, za nebudu hlídíte, vidíte, držíte, nabítě, easytej, easy, piči, hej, zváce, když piči, dej, celou rukou piči, dej, fucking all day, dělat to tak nejde, z druge, dělat reach my day, čas mi tou držkou v týze, hej, Oči mi se pusili, nebej se mi, hej, reach my day, teď budu mrtvej, nebo šedivej gay, což mě prej šedivej. Jako tak se nedívej, máme jedinej problém vyřešený. Pojď si do prdele, ještě netopím v keši. Zbohatneš konečně pro bohatý vygeši. Od Boha máš talent, co se peněz nedá vyjádřit. Já mám ten den zářit, já mám ten tím bejtlit, zapomnej se bejty. Víš, to je to, co má na čele šmejly. Odpověď si napíšela sama tohle. Bejty, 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 moment, bejty, bejty, skreče, líši, skreče, čeho bude skreče? Tady fakt hej, čas mi držkou, týze mi hej,